Ahoj všichni, další díl mojí reality show. Dneska jsem v šatně, protože jsem předtím dělala stylingový video, který dělám téměř každý den a teď budu uklízet, takže zase s váma u toho popovídám. Tak, dneska jsem si říkala, protože včera ve videu o tom, jaký bloky jsou ve vydělávání peněz, tak jsem mluvila o rodičích a říkala jsem vám, ať na ně nic nesvádíte. A to je taková věc, kterou se setkávám hodně často. On tam není úplně třeba jako, že svádíte. Ale jako jo, někdo to úplně jakoby svůj život na ty rodiče svádí ve smyslu jako, no ale oni mi vždycky říkali tohle a oni mě prostě jako nepodporovali a nikdy mě nepochválili a prostě miliardu jako různých věcí. A ano, já nepopírám, že vás třeba nechválili, že vás prostě buzerovali. Já vím, jaký to je, protože to je jeden z nejčastějších způsobů, jak vzniká lidem nízký sebevědomí. Sebevědomí je vlastně vědomí sebe a nejvíc se toho dovíte o sobě, když jste malý od svých rodičů. Ať už jako tak, že vám to řeknou úplně natvrdo, anebo si to jako domyslíte. To je hrozný problém, tady to domýšlení. Jo. O tom chci udělat další video, abyste si jako svoje problémy nevymýšleli. Ale teď se vrátím k tomu dnešnímu, ty rodiče. Jo, tak ty rodiče, ano, některý dělají, co můžou, některý to flákají, některý si myslí, že dělají, co můžou, to je asi jako většina, si myslím. Myslím si, že většina rodičů prostě svoje děti má rádo, opravdu. Ano, vím o tom, že jsou rodiče, kteří prostě nemají rádi, nikdy si k ním nenajdou cestu. Možná vám to bude připadat divně, ale ano, měla jsem hodně speciálně matek v terapii, který prostě mě to přiznali, ale jinak to prostě nikdy nepřiznají, protože jako matka, která řekne, já svý dítě prostě nemám ráda, nikdy jsem si k němu nenašla cestu, no tak to si může rovnou jako dát tadyhle cejch a že jo. Takže jako normálně to těžko asi přizná, nicméně prostě jsou takový jako situace a není jich jako zase úplně málo. Tam prostě nevznikne nějaký pouto nebo tak. Ale dobrý, vrátím se k tomu, že většina těch rodičů prostě se snaží jako dělat to nejlepší, co můžou. A ano, oni vás třeba kritizují, oni vás furt s někým srovnávají. Podívej se, tvůj brácha, ten to uměl líp a ten je šikovný a ty tohle neumíš. A podívej se, sousedovic támhle, ta něco umí a ty to neumíš. Většinou to dělají jako s dobrým záměrem, blbým způsobem. Jo? Většinou vás jako se snaží jako motivovat nebo prostě nějak jako popohnat a myslí to jako dobře pro vás, abyste v životě byli jako spokojenější, úspěšnější a tak. Akorát to dělají prostě blbě, jo, prostě dítě si to většinou v té hlavě otočí, takže no, tak jako oni by radši měli sousedovic tadyhle dceru, nebo mají radši bráchu, no tak co, tak já se na to můžu vykašlat. Dobrý, ale to jste ještě dítě a to tomu ještě nerozumíte a nevíte, co s tím. Ale když jste dospělí, tak už prostě nemůžete svůj život na nikoho svádět. To je prostě, teď už je to na vás. Teď, když už tohle všechno víte, tak v dnešní době máte miliardu možností, jak s tím něco udělat. Ať už teda jít na terapii, anebo prostě jako se na to povzníst, vykašlat se na to a, jak už jsem říkala včera, prostě nasadit tu energii někam, kde jí prostě jako chcete, kde jí potřebujete. Kdo vám říká, že já jsem měla třeba jako nějaký úplně super dětství, nebo že mě někdo furt chválil a postrkoval a tak. Třeba ne, třeba jo, to nikdo neví. Ale záleží na tom, jak je to s tou sklenicí. Jestli se rozhodnete, že je už půlka prázdná, nebo ještě půlka plná prostě. Jo, byli zase, včera jsem vám dávala příklad toho miliardáře a dneska zase vzali dva lidi, oba dva jako úplně mega úspěšný a zeptali se jich jako, čím to je. A ten jeden řekl, no, protože já jsem měl jako úžasný rodiče, oni mě ve všem podporovali, takže jsem to jako takhle daleko dotáhl. A ten druhý řekl, no, já jsem totiž měl hrozný dětství, rodiče mě pořád schazovali, nikdo mě nepomohl, nikdo mě nepodpořil, no tak jsem si jako řekl, no tak jsem na to sám, tak to prostě dokážu. Jo, vidíte? Prostě je to na tom, co si jako vyberete. No vůbec neuklízím teda, jako, ale no, nejedno. Je to prostě na tom, co si jako vyberete, jo. Jestli, jo, obecně se říká, že jsou dva druhy lidí, tvůrci a oběti. Tak jestli si vyberete, že budete oběť, tak kdybyste měli nejkrásnější a nejosvícenější rodiče na světě, tak si prostě najdete jinou výmluvu, proč vám něco ve světě nejde, nebo v životě. A pokud jste tvůrce, tak se jako vykašlete na kňourání, kňukání rodiče a kohokoliv jinýho a prostě tvoříte. Jo, jinak
To asi není. A asi jako jo, jsou různý lidi. Jsou ty, co dávají toaletní papír jako tou otáčecí stranou dopředu a ty dozadu a prostě jsou... Pořád jsou jakoby dva druhy lidí, ať se to týká jakýkoliv blbiny nebo důležitý věci. Ale prostě takhle to je. Ale nesvádějte to prostě na ty rodiče. Jo, já jsem kdysi měla v kurzu nějaký kurz právě jako finance, finanční bloky a takový. A byl tam nějaký pán, ještě s nějakým kámošem, myslím. A prostě, že jo, tak jsme jako funguje, ty lidi se jako ptali, učili se, super. A tenhle ten vždycky to zazděl jako, no ale já v dětství bleble. No ale moje máma bleble. A pak už nás všechny jako fakt jako píp, píp, jo. A tak já jsem si tenkrát vymyslela jakou techniku. A řekla jsem mu, víš co, tak uděláme to. Jo, představ si, že ti udělali tuhle operaci. No a co teď jako? Tak na koho to teď svedeš? Tak on se jako... A za chvíli zase, že jo? Mluvím, no ale jako mu, ale on můj táta. A všichni se na ně otočili, no ale jsi po operaci, takže jako žádnej táta tam není, tak jako co? No a on chudák pak už jako neměl, že jo? Neměl prostě jako na co se vymluvit. Jestli vás ta technika zajímá, napište mi to do komentáře a já vám ji prozradím. To je úplně mega, to bude úplně mega koučovací technika, až ji všichni skopírujou. A, ale prostě... Tak to je, jo. Jako, abyste třeba měli jako představu, tak já od 17 let jsem žila jako na nádraží, jo. Na ulici víceméně. No, spala jsem i na nádraží, pak po různých jako kamarádkách, prostě kde se dalo. A ne jako, že by mě úplně někdo jako vyhodil, spíš jsem se jako tak samo vyhodila. Protože se mi něco nelíbí, tak prostě já jako tam nesetrvávám úplně, no. Ale prostě nesvádějte to na nikoho. Už jste velký, už jste dospělý. A jestli prostě váš život nevypadá tak, jak chcete, aby vypadal, tak za to můžete vy. A poradím vám ještě jeden tip. To kdysi jsem se naučila v nějakým... To je asi nějaká koučovací otázka. A zamyslete se teda nad tím svým životem a představte si, že zmizeli všichni terapeuti, koučové, léčitelé, prostě všichni tyhle lidi zmizeli. A co budete jako dělat? No, co budete dělat? Budete se s tím muset poprat sami. Budete to muset nějakým způsobem jakoby překonat. Nebabrejte se furt jako, nezaobírejte se furt tolik sebou a nezaobírejte se furt tolik těma ostatníma. Prostě zaobírejte se tím, co chcete jako dělat, co chcete jako dosáhnout. Jo, když se to týká, já nevím, třeba rozjetího nějakého biznisu nebo prostě něčeho se naučit nebo tak, tak prostě přestaňte se šťourat v sobě, jestli jste jako dost dobrý nebo nejste. Ten, nevím, to nemáte co na práci nebo co? Jako, jak se furt se jako zkoumáte nebo jako, jak vás to napadá takový, jakože no ještě toho dost neumím a nejsem dost dobrá. A kdy jako to budete vědět? Kdy budete prostě, kde máte nějaký měřítko jako dorostu až sem a teď už vím, že jsem dost dobrá? Nebo jako jak to jako funguje? Nezaobírejte se pořád jako sebou, nerejpejte se jako v sobě a furt se nerejpejte v tom, co si jako řeknou ty ostatní o vás. Prostě se soustředte na to, co chcete dělat, jako kdybyste si hráli. Já se v podstatě jakoby celý život tak jako hraju, protože ono, když se jako hrajete, tak jste do toho zabraný, nemusíte furt zkoumat, jestli to jako vám jde dobře nebo blbě, jestli tamhle ten si myslí, že si hrajete dobře nebo blbě, ať si myslí, co chce, si hraje na svým písečku, stará se o svůj píseček a vy si prostě hrajte. A to je i vlastně taková nejlepší forma jakoby přitahování, když si hrajete, když řeknete, no ono to třeba nebude fungovat a jen tak si to jako zahrajeme, tak tím si vlastně jako zbavujete té rezistence, která je v zákonu přitažlivosti tak strašně důležitá. A to i třeba lidi, kteří začínají dělat EFT a ještě si prostě nevěří a tak, tak pokud nevíte, co je EFT, tak se mrkněte na můj web www.eft.cz, to je vlastně to, co dělám já. Tak si to, když si to ošetří formulkou, jako pojď, zkusíme to, ono to asi nebude fungovat, ale jen tak to zkusíme, já to potřebuju na někom vyzkoušet, tak to vždycky funguje. To je zajímavý, jo, protože vlastně tam prostě jako se zbaví té rezistence, té zodpovědnosti za to, že tak a teď jako na někom budu těkat náhlem, ono to nebude fungovat, ten si bude myslet, že jsem úplně magor. No a funguje to,
Jo? Ale vidíte to, jo, je tam furt takový, co si kdo bude myslet a jestli jsem dost dobrý a jestli to jako umím. Prostě, když to začnete dělat, cokoliv začnete dělat, tak to nemůžete nikdy jako umět. To až potom tím, že to furt budete dělat, tak to budete umět. Teď se úplně vzdaluju tomu tématu, že nesvádějte to na rodiče. Prostě vykašlete se jako na to, co na vás napáchali rodiče a jenom se ponořte do té radosti, té hry toho, co chcete dělat. Tím to asi ukončím. A dejte mi vědět, co na to říkáte, protože mě to bude inspirovat, buď odpovím jako na vaše dotazy, nebo mě to bude inspirovat k další reality show. Nic jsem neuklidila, ale tak aspoň jsme si popovídali. Mějte hezký den. Ahoj.